Hej, jak tři, dva, jedna. Dobrý den, já jsem Šedran a vítejte u další epizody ze série NC Box Infinity Evolved. Já jsem tu společně s Peklivem, Zabijákem, Tulákem teda, a Spikem a jdeme dělat nějaký neplechy v Runic Dungeonech. Aloha. Ahoj, ahoj, tady Tulák. Zdravíčko. Tak, pánové. A vzhledem k tomu, že já jsem ten šťastlivec, co tady teda vytvářel, nebo respektive vykrádal temply, takže máme teďkon teda tři čalky. Když se podíváte do tady toho stůlu, tak je to v tom vidět teda, který se dají najít jenom v dungách a který se teda generují ve světě, hlavně na poušti. A to je hlavně ten klíč teda, který teďkon budeme potřebovat k tomu, aby jsme odemkli tady ten dung. Tak hoděj. Takže já to tady odsaď vytáhnu. Koukám, že nám to nechal ty čalky, takže dobrý. A tady teda je možnost vytvořit tady tu strukturu na podlaze vesměs. Může to být tak udělaný, že jsou tam tři verze, buď je tam jenom jeden čizl, dva nebo tři a potom teda kolem dokola, kolem toho kamery. Když na to takhle pravým klepnu, jak to udělá vesměs tady ten portál. Takže no, do něj asi můžeme naskákat úplně v pohodě. Pravým kliknout. Nabrat ty achievementy. Vážně pravě. Klikám oběma, ani jeden nic. To mě taky to nechce pustit. Možná prázdnou rukou, možná že se generuje. Možná lagujem. Počkej, to ještě nevím, vygenerováno, jo? Já myslím, že jsem teď vevnitř, že se to teď teda začne generovat. Už mi to sežralo, jo. Jo, jo. Okay. To čekalo, se to vygeneruje. Už to tam hází, dobrý. Už slyším tady pavouky, už vidím ty moby. Dobrý, tak vezme. Tak, a tady jak to funguje, já to je nejdřív tak nějak vysvětlím. Vesměs máme tady čtyři místnosti vždycky, můžeme si vybrat, kterou stranou jdeme. Je možnost, že některé dveře nejsou zamčené, takže pokud na ně pravým kliknete, jak se třeba otevřou. Ale většinou to teda napíše, že je potřeba na to klíč. A ten klíč teda já mám v inventáři, Dungeon Key se jmenuje. Má ho ještě někdo? To jsi taky našel, nebo kde si vezme? To jsem dostal teďkon teda, jak jsem skočil dovnitř, tak se tady to vygenerovalo, identifikovalo mě to, hodilo mi to tady to, aby jsme s tím mohli vlastně začít. A v každé místnosti teda bude další nový klíč, který nás teda pustí do další místnosti a do další a do další a do další a myslím, že si to dokážete představit, jak to funguje. Takže já bych to asi vzal teďko na sever, co challengeujem. A budeme teda teď procházet takovýma pěti druhama místností. Dvě z nich jsou bossové, jeden je takové bludiště. A potom teda dva, kde bojujeme s mobama, máme je teda co nejvíc zabít a zmasakrovat, rozfákat nějaký spawnery, nabrat loot a dostat další klíč. A my jsme se teda dohodli, že budeme dělat challenge, pokud mám pravdu. Jo. To vždycky pravdu, ne? Ok, souhlas. Tak a my teda v čem to spočívá je teda, že ten, kdo najde klíč v této místnosti a my zatím teda nebudeme nic lootovat a ten, kdo ho najde, tak vesměs si přivlastní všechno, co je v bednách v té místnosti. Sedí to? Jo. Tak, takže se do toho pustíme a na sever, jo, říkal. Takže abych to viděl tak, že vždycky, kdo má klíč, tak otvírá další místnost a bude teda říkat něco jako 3, 2, 1, běžíme. Co by na to? Může být. Všichni ready? Jo. 3, 2, 1. Jdeme najít klíč. A nebo nechat si zabít paukama. Bacha na pasti. Jo, na zemi něco kouše, jo? Jo, to jsou takový ty briky. Spiky. Pro příště by to chtělo rychlejší krumpáč. Nic jinýho. Uje, mám klíč. Jo, tak rád. Já myslím, že asi tady ještě specifikujeme, aby nás to nic nezabilo. Tak, mám i spawner. Tak. Já mám fakt spawner, když tak ničíme a schováváme, co nám budou hodit v budoucnu. Ok, já to vidím tak, že asi budu vždycky nechávat věci v té čestce, co je vždycky v té místnosti a popereme dál. Takže jdeme pořád na sever.
Všichni ready? Jo. Jo, jo. Už tam slyším ty pavouky. Můžem? 3, 2, 1. Běžte se poprat s pavoukama. Vyskočil. Aha. Já pak pomalý trumpáč. Mám klíč. OK. Tak tu jak má tady tu místnost. Jak si to budeme vlastně označovat, že je to moje? A já bych možná zavedl nějaký systém. Já mám v inventáři cobblestone, že ho očizluju a každý bude mít jednu barvu. Můžete si vybrat z těch základních. Já třeba beru žlutou. Nebo spíš modrou. To jde ke mně líp. Já červenou. Zelenou třeba. A vždycky nechám teda takhle jeden ten cobblestone prostřed místnosti, aby to bylo vidět. Jo, jo. To bylo by takhle nejideálnější. Tak, to máme dvě místnosti, můžeš si vybrat stranu a říct kam jde. Počkej, tady je někde ještě spavner, ne? Yep. Jo, teď jsem mi ztratil zvuk. Je tady někde truhla nebo něco, ne? Já myslím, že senzor. Tady byl spavner. Truhly by to měly teď být. Hodím teda do té česky, jestli tady nějaká. Já jsem to hodil do dispenzoru. Abandoned crate je tu. Dobrý, okay. Tak jdeme dál? Jo, kudy jdeme? Zase na sever, ne? Tak jo, tak pojď, dávej, dávej. Oh. Na sever Dunaj. Blížtě, blížtě. Au, au. Tak netuším, kdyby to tady mělo být. Uhu, mám to. Já to vyřeším prudněž. Zkušeně, já totiž vím teda, že tady to má dvě patra. Tak jsem tady druhou prosekal. Děkuji za upozornění. To mi teda ani nenapadlo, se tady nikdy nějak prosekal. Uje. Teď tu musím šimalsky, víš, když vím, co mám čekat. Já vám to hraje s lidmi, který tady v životě nebyli. Tak jo. Já taky ne. Tak já ti můžu upozornit, že když potkáme nějakou místnost, kde je uprostřed kostka, tak to je boss. Když potkáme vitra předsluženýho, tak to je vitr. Když potkáme tady to bližště, jak je to většinou v druhém patře. Když potkáme tamhle tu místnost, tak je to v těch obsidiánech. A když potkáme místnost, kde jsou 4 spawnery v rohách, tak je to ve prostřed místnosti nahoře. Všechno jasný? Jo. OK. Tak jo, tak jsem nakliknul další místnost, tak asi můžem běžet. Na obsidián teda opravdu nemám krumpáč. Na tohle nemám sekeru. Špatná volba, ty. Já jsem s tím vůbec nepočítal. Nepřipravený. Kdo mi tady podkopal díru? Mám. Tulák, no jo, ten je líkací. Okay. Mi tady udělal díru v podlaze a jsem propad. Moc se nesměj, přestává mi bavit. Tak jim zajistil tady tu místnost. Tak. Jakou že máš barvu? Zelenou třeba. Ups, jo, jsem nakliknul růžovou. Ne, tu ne. OK, tak ne. Jdeme dál? No, no. Moment, já tady jenom prokopu ty knihovny, aby se potom líp dostávalo zpátky. Dobrý. Jo. No. Tak to bacha, to jsou moje knihovny. Jo, sorry, já tě hodím tady do čest. To je jedno. No. Takže jdem? Ready? Já tam taky něco hodil. Akorát, že jsem si... Já jsem ready. Jestli ti nevadí, já jsem si prohodil trošku... v klidu, neřešte. Pojďme na ně. Pojďme, pojďme, pojďme. Místnost G je to uprostřed. Máste to všechno. Peklima! A je po mně. Aj, taky po mně. A možná kdybych je nemlátil lopatou, tak by to bylo lepší. Podcenil jsem, no přecenil jsem svou zbroj. Jsem zpět. Vítej zpět. Ale, šedrvé, uteč. Mám tady hrobeček. Jo, OK. Ale ještě uteč, tady mám zase já. Chodíš mi po hrobě. A já mám klíč. Pozorňuju, že tady funguje ještě příkaz. Back. OK, to je dobrý vědět. Vlastně, ke smrti, jo. Jo, ten prostředek je taky v obsidiánu,
Jo, vždycky no, člověk musí mít dobrý krumpáš na tohle. Tak to já můžu jít domů, tak se mějte krásně. Třeba zabiješ nějakýho bose, co ty víš? No, hrozí. Tak já můžu. Aha, já jsem přišel o nějakých 50 XPček. Haha. A to se nevyplatí. Tak se zpět. Vítej zpět. Spajku, ty jdeš? Jo, já jsem jenom šel vrátit do první místnosti, něco, co jsem odnes úplně umělám. OK. Jo, jo. Tak jdeme pořád na sever. Všichni ke dveřím. Možná. Připravený? Jo. Jo. 3, 2, 1. Bum. Jo, na, uje. Budu Štěpova. Jeď, Spajku, jeď. Jeď pořádný schody. To je ono. Schody jsou nahoru, ještě tady tu to udělá vždycky díru a pak člověk popadne dolů. No, to říkám. Mám ho. To je strategie, ne? Poslat někoho dolů. Sorry. Ale tady jsou hodně pěkný věci. Když na to koukám. Pěkně ho mám Dark vysky, Steel. No. Jo no. Ale, počkej, já nemám u sebe vlastně dřeva, tady asi těžko bude nějaký dřevíčko, aby jsme ti udělali crafting table. Tady nahoře máš dřevo, jo, to jsou tu slabé, aha. Já mám tool station sebou. Což vlastně, to nám nepomůže, aha. A dobrý je, že tady to, je tady to železné vybrnění, člověk nemusí schánět kůži. Jo. Jestli no, Spajku uvidíš někde v bedně nějaký krumpáč, který ti pomůže, tak si ho vem. Aspoň teda v mých místnostech. Jdeme teda? Jestli budeš tam z Dark Steel, tak ten na obsidiana ne, tak doma. Já mám. Jdeme jo? Red je můj, ne? Červená by měla být má, ne? Aha. Jo, to je tvoje. Není, tak, jo, to je moje. Zelenou. Sorry. Přemýšlel jsem, nejdřív položil modrou a si říkám, to je moje, takže to je špatně, takže dám červenou. Kdybys ty kostky naházel kukum, ať si to označil sami. Zelená, ok, to zní dobře. Počkej, a tady naházíme akorát. Ok. Máš žlutou. Dobře no. Já si to na mě tam do rohu, protože to asi v životě nevyužiju. Tak jo, já jsem ready. Já taky. Masakr. Sorry. Masakr cen. Au. Hele, mám to. Kdo mi to tady nechal? Přiznejte se. Hezky. Já o ničem nevím. Nekecej. Jo, sláva. Ironchatch plate. Ten už mi jdeš odedat, takže... Zpromeň... Teď mi nejde jíst, něco se stalo. Jo tak, já jsem plný. Já mám klid. Akorát mi to nějaký dobrák odkopal. Nechalo tam. Třeba kouknu na vaše videa, kdo to udělal. Já mám tak jenom... Já nemám ani spawner, popravdě. Spawner se tam znáší vykopaný jeden, tak ať nede spawner, když tak si ho někdo vemte. Kde? Asi ne. Tady tím směrem. Já už žádný nevidím. To létání nad těma byly, těma je úžasná věc. Jo, tadyhle, už ho mám. Už ho vidím. Tak Spajku, jdeme dál. Přešel, jestli půjdeme furt na sever. Já myslím, že jo, protože když potom tak nějak budeme divně zatáče, jak potom se může stát, že se dostaneme z další strany do stejné místnosti a potom teda vyplejtváme ten klíč. Jo, takhle. Tak jdeme na sever. Okay. 3, 2, 1. A dá se nějak obnovit ten klíč? 3, 2, 1. Jdeme. Dá se vyrobit, ale potřebuješ na to Nether Starku a zlato. A tak to není problém. Nether Starku už mám jednu. To bylo už mám Nether Stark. Já si změním TechCherpek, já v tomhle TechCherpeku vůbec nevidím nic. Ty máš nějaký errory tady v tom? No hlavně není dělaný, asi TechCherpek na... Máš? Ne. To tu pleníme jak Alexandrijskou knihovnu.
Nemá, ale práce. Má radost, že někoho podkopává. Jo, no. Začal to tady podplat. Mám, dobrý, uje. Máš? Byl až tady v rohu. To je dobrá strategie, to kopat ze spoda, sunávat všechny dolů. Když chvíličku vydří, je to asi ten texture perfect, vypnu, bude to je fakt hrozný. OK. Mana perlo dokonce tady pný, to je OP, ten Dungeon je hodně OPčko. Z botány je tam taky pěkný věci. Já myslím, jo. Že tohle je dobrý. Mana... Ender perly, nějaký common treasury v tom bouči, jak nějaký ender perly a poušny. No, to je lepší. Tak jdeme dál. Jedeš default, jo? Tak jo, jdeme. Všichni připravený. Ready. Který srdíčka? Který tam bude jich spoustu, podle mapky jich tam bude spoustu. OK, velký masaker. Ready, steady, go! Jo, zombie party. Ty masakr velký. Masakr celý. Mám klíč. Ty krásno, byl rychlý. Tak on lítá, že on tam nalítne, vezme to všechno ze zhora, my tady můžeme mlátit zombíky, že jo? Jo, to je sičák. Zakázal bych. Ale dlouho to nebude. Už mám jenom 1300 paliva. Pak takový kuska budu muset jako poslít. Už mám 1300 paliva, to je tak ještě na půl hodiny. Ne, no to jde, tady ten nevydrží dlouho. Ale tady jsi šadrané ne, jo, označil, no, to není vidět. Jo, já jsem to dal, aby to nebylo v cestě. Ano, v té cestě to bylo krásně vidět hned, koho to je. Jo, tak já to tam hodím. Tak dej to, aby to bylo vidět u cesty, ale... No, takhle. Když tak tam hele, vykopni jednu tu knihovnu, dej to místo té knihovny. Já myslím, že dobrý, to obejdeš, když tak. V těch obsidiánech je všude spawner, že jsou čtyři? Spawner, čestka a ten dispenzor tam je. Jo. Takže dva spawnery. Spawnery, jedna čestka a jeden dispenzor. Tak pánové, připravit na start. Jsem připraven. 3, pojď otevřít toho bossa. 1. Okay. Tak kdo se jde zase? Tyjo, tady by se hodila ta Lambrexka. Tyjo, tulák nemá náhodu. Mám ho. Ty krás, to byla rychlost. Ne. Tyjo, ty knihovny jsou stejně nejlepší na ten materiál. No, je tady hromada čestek. A hlavně hromada knížek. Potřebuješ, jo? No, teď ani ne. No, jedna by se udělala, ale... Knížky si klidně nabere, mám spousty ještě z vesnic naloupených. No jo. My tam taky ještě nemáme z vesnic. Knížky nejsou problém vyrábět, proboha. No, když nemáš krávě, tak docela jo. Začni vyslechtit Shooter Kane a jedeš. Aha. OK. Můžem? Jo, ještě jsme nepotkali ani jednoho bossa, jo. Jaký lehký. Že můžem. Připravte se, aby zase plná ten boss, to tam je nějaký ten golem, ne? Nebo jsou tam dokonce dva, jeden vitr, jeden golem. Jo, Minecraft neodpovídá, jako vážně. Ty jsi umřel. Ty skeletoni jsou otravný. Už odpovídá. Troll face. Jo, mám ho. Nemáš. A to se musel oblídnout všechny čtyři, teda jo. Nemáš, já ho mám, heč. Mám ho já. Ukaž. Jej. Oh, my máme oba dva, tak jsem určitě taky. Fakt? Ty kráso, ok. Tak jo, kdo dostane místnost? Pocitím to taky, pak kdo sem přijde dřív, ten si to vybere. Jsme zduplikovali, tak jo. Jako máme fakt dva klíče, jo. Ty jo, jsme dobrý čteři. Ty spawnery, mám je tu nějak postavit zpátky, nebo co s nima? Do Česky. Buď do Spenceru, nebo do Česky. Ty pak můžeme využívat na autosnéno. Tak máme klíč navíc, kdo bude Mika? Začni. Tak jo. Kdo přežije, odemkne. Rozdejte si to. 3, 2, 1. Spajku, běž, praskla ti helma. S tím nic nenadělám. Au. Proč umíráte? Mám klíč. Jsi nás seřezal.
oba dva. By spiked? Jak se mi to povedlo? Co? Aha, jo, takhle. Jsi nás podříznul, tyjo? Tak to sorry, co jsem nechtěl. Nechtěl. Mám jenom jeden. Hoši, to je dobrý vrah. Ale to muselo být na jednu ránu, nebo já nevím. To jo, no. Jsi to dělal nějaký plošňák? Já fakt nevím. Nemá kutla zprávě AOE? Je to možný? Vypadá to tak? Protože jestli nemá. Area of effect? Plošňák. Ne. Hm. Já mám jenom kvarc a most navím na tý šavlení z jinýho. Tak šup. Ale a jako nechtěli byste ten... to příště urychlit, že si napíšete příkaz back? Jo. Že ho vždycky zapomenu. Příště. Nechápu. Nechápu, jak se to povedlo. Tak co? Kdo má klíč? Já... asi ještě nikdo. Já se jenom oblíknu. Vydržte, já si musím mnou udělat pořádek v inventáři zase. Tak ho mám já. Asi jak se zduplikoval, tak teďko se deduplikoval. Hm. Tady jakože vůbec není, jo? Mhm. Tak jo. Jsem ready. Možná, že bychom mohli zavíst pravidlo, když někoho někdo to zrasí, jak pro tu místnost se diskvalifikovali. To zní fér, ne? Tady fakt není vůbec dispenzor. Ne, mějte kostým, než se nám to tam nastavuje ještě víc. A za to je tady jsou dia a ty nějaký zlatý jabko. Já jsem ready, kde jsou všichni? Peku. Vydrž. Pojď, to dáš. Já jdu až za spejkem teda. Vy to máš to samý co já, viď? Já mám, no. Já nedávám plošňák, tady tím. Říkám, že nevím, jak se to povedlo. Minout v jednom bodě a on vás ho chytnul oba dva naraz, víš? Tak můžem. Zajímavý. OK. Takže 3, 2, 1, šup. OK, tankuj to, pojď. Profesionální osvícení. Ups. Aha. Já šmajznu s mýho přednostem. Jsi mě to vykopal, tyjo. Jsem si tam akorát čahnul. Dobrá práce. Uje. Tady je nějaká ta čistka. No. Tam to můžu naházet. Všechno zničeno. Jo. Čistá práce. Další místnost je taky pěkně živá, tyjo. Zatím žádný boss. Jsme ready na další? No. No jo. Tak yep. 3, 2, 1. Tyjo, tady ty jsou nějaký oblíbený. Měli bychom změnit směr? Změnit lokál? Mám. Už na, že jo. Tyjo. Mám klíč. Tak já mám jenom spawner. Já nemám nic. Takže bychom se otočili a šli tou druhou řadou zpátky na jich? Jdu na sever, jdu na jich. To zní dobře. Jakože bychom šli tady buď doleva nebo doprava. To by byla validní strategie. Ukrok stranou a pak zpět, no. Jo. Tak si označ akorát místnost a půjdem. Tulák, počkej, já se ještě najím jenom, jo. Já mám jedno stadičko. On ještě u toho jí? Trošku... no, já musím zregentit hlavně. Ještě večeři u toho pěkně. No, musím. Jinak já mám vřady. Jo, já to chápu. Tu chápu. Najde se v klidu. A už by to nějakého toho bose chtělo, no. No, já jsem bez Jacktu. Bez čeho se už nechám pro... Bez jackpetu, došlo palivo, musel bych se vrátit. A brý. Si jiný. Dobrá práce. Co to je za efekt soul fray? Tak když umřeš, tak to něco dělá. To jsi rychle otevřil. Já mám takové tušení, že to má za následek, že ti to vyvolává z tvýho hrobečku. Tak jo, tak dík. Ty vole, tohle stavit slovo. To je slušná místnost, no. To byl dobrý útěr, 3, 2, 1, ne... jako nic.
Pěkný. Tak. Ale nic moc jinak. Ale co tady umí ta stará urna? V tom jsou kojeny nějaký. Aha. Tohle je taková bonus místnost, koukám. Jo no, to je zdarma věci. Tak jo, tak jdeme zpátky. Já asi budu odpočítávat. Jo. Můžem. Jsme připraveni? Jep. Spike dopředu? Možná? Ne, s mečem? OK. 3, 2, 1, jdeme. Fight. Kde to je, kde to je, kde to je, kdo to má? Mám spawner. Mám pomalý grumpáč. Au, au. Možná, že validní strategie by taky byla někomu to? Vběhnul před grumpáč. Jako takhle? Jo, to, skoro. Mám. A příště možná ještě sebrat tu věc v tom. Takže teď jdeme na... Jako už tam nebyla, když jsem to otevřel. Na jich, jo? Jo, za eskem. A zkus ho odpočítávat tentokrát, prosím tě. Nebo ti to zase šadran vezme. No to bude další místnost zdarma. 3, 2, 1, pum. No hurá. Boss, ok, aktivuješ. O, je v rohu, neví, neví. Ten je krásnej, ten je krásnej. Dej mi, dej mi. Mám ho, jo. O, dobře ty. A já jsem si tak klidně mu vylít to nahoru. Já jsem ještě tady někomu sebral nějaký spawner, a to ještě musím vrátit. Jo. Okej. Okay. Chybí mi tu čestka, sakra. Tadyhle je, ne? Old Urd, nebo co to je? No, ale to ti nejde nic zložit. To není čestka. Tak, musím tak věřit, že s tím neumřeš. No, doufám. Tak jdeme na S. Jdeme. 3, 2, 1, šup. Hurá. Hele, cimcák. A to vůbec smysl kopat, když sem přiběhnete, vykupíte to, já jsem na 50%. Ten tulák tady to dává jak často, tady tu místnost. Podezřelý. Jo no, dávají mě spajky, víš. Určitě přeskakovat. Tyjo, je tam moc červený, tyjo, musíme to tulákoj to, tohle zamezit, jako, hoši. Pojďme. Tak počkej, já se taky trošku targetím. Tomu je ten chaotic sense, proboha. No, kdo ví? To poznáš třeba časem. Jo. Co to je? To je item nějaký? Možná z toho bose? No z toho bose, no. To mi nic neříká. Mrkneme se potom. Tak. Ještě chvilku. Na co čekáme? Na plný životy? Udělám... No asi naplním. 3, 2, 1, teď. OK, tak já počkám. Mám. Oh, ok. Tyjo, já jsem kopnul do prvního spawner, otočím se, bedna. To bylo dost dobrý. Tak počkej, kde je nějaký? Pekelný soustředění. Tak můžem. Takže můžem? Já můžu. Jo. 3, 2, 1. Vlaječky. A to mě nedoběhnu, ale už to máte vykupaný. Mám. Sakra. Tulák vypadá jak jehelníček. Je, viděli jsme moc. Oni nemají. Ale tam nikdo po něj asi zrušit spavné, viď?
Tak má asi ještě spawner bych to tak viděl. Jo, už je po něm. Jo. Tak ho někam hoď. Já už nemám ani trenky. Takže na bar, ne? Chodíš na ostro, jo? Já průběžně doplňuju. Když mu v hlavu usekli, trenky mu utekli. Dobrý, můžu? Já se potřebuji zbavit kostí. Můžem. Já taky. 3, 2, 1, teď. Mám. Uje. Konečně to. Já můžu jít asi na večery. Tady můžu stepovat. Něco zatancuj. Možná tady bude trošku víc hlaviček a přece jenom můj mečík byl dělaný na vidr skeletony. Tak o to líc. O to líp, ne? Tak jo, kdo má klíč? Já mám klíč. Jsme ready, pojďme. Jo, jo. Pojďme, hype. 3, 2, 1, jdeme, jdeme. Knihovny, oje. Oh yeah. Pekelný soustředění. Samá čestka, čestka, čestka. Tohle díra. To je jaký dobrá zase. Mám? Ne. OK. Tak to ještě jsem neměl jednou. Já jsem snad budu muset někdy jít bez vás. OK, ty. No tak já myslím, že tady ta dimenze se generuje nekonečně, že to není problém potom, když tak zajít. Jo. Tyjo. Problem jsou ty nedestarky, který Zjistil jsem, že strategie toho prokopávat to zizdova vůbec nefunguje. Ten dispenser vůbec nenacházím. No, na tohle funguje jediná dobrá strategie, to je Wanderixka, že jo. No, no. Mají někdo? Ještě jí... Myslím, že by nepovažovala za dřevo, ne? Považovala by knihovnu za strom? Jo, jsem dál taky. Ne, za strom ne, ale 3x 3 by ti to vykopala. Taky dřevě. To je možné, no. Ale to bych možná na Wanderixku tady nekopal, ale nepoužil bych použil tu druhou sekiru. Tak kope, myslím, 9 věc v jednom směru. Tak jo, můžu? Nevím, jakou můžeš. 3, 2, 1. Oh, nová místnost. Nebo... Cože jsi to řekl, že s těma zálohama? Hele, prosím tě, ty... Kdo má všechno? No ještě klienta opečko. Já ne. U mě tebe asi nikdo. Au. Avouk. Kdo má to? Nechod. Hele, ne, skákejte mi tam, už jsem byl na 20%. Chyba lidí strategie. Když mě tady honí pavok, tyjo, přece tam vás nenechám kopat. Kdo ho má? Kdo má? Mám ho? Mám ho? Prkinga, lagy. Oje, oje. Jaký bídák, jaký bídák. Hahaha. Tak jo, trošku zregentíme. Tyjo, a to mě tady ještě honil pavouk. To bylo dost dobrý. A mimochodem, označil jsi někdo spawn? Ale vracíme se určitě to, tady se blížíme k mý smrti. OK, já to byla na začátku. Když tak potom můžeme zahnout a to a vyřešit to. Jsme připravený mimochodem? No. Mimochodem jsme. OK, tak pojďme. Pojďme bloudit. Mám. Do prkínka. Ty krás. To byla první koprutí, ne? Byl hned, no, někde kousek. Ty jo. No. Tady ty jsou takový ty nejvydatnější místnosti. Ty. Já vím. Já mám už jednu, ale. Já si můžu tak pískat. Ty nemáš ani sekirku? Matok tam. No, matok, no. A to tam to taky je na jednou, ne? No, ale ten matok je na dřevo pomalejší. Ten je to rychlejší než ten je spíš na farmaření. Tak tady stejně jde o to vyrobit si schůdky a pak celkem se tam dá běhat, no. Dobré. No, no. Pokud tě někdo nepodkopává. Můžem? Já můžu. 3, 2, 1. A boss, OK. A boss. Oh, vidr nebo co vidr, to je? Vidr. To bude opravdový vidr? Házet hlavy a jo. Tak? Jo, jo.
A jak se to aktivuje? Normálně mu skopí prostě hlavu, takhle, hodí tam znova a aktivuje to ten, nebo otvírá místnost, jo? Aspoň tu nejsou ty pichláky, aha. Tak dobré, tak dobrý. Jo. Tak jděte, já se schovám tadyhle za roh. Kupnu hlavu, nasadí hlavu a hurá. Jo, přesně tak. A padne z něj taky klíč potom. No, počkejte minutku, tam počkejte minutku. Ne, já mám nápad. Nějaký cheaty? Máte ještě obsidian. Já obsidian nechám v čistkách, protože to není moje. Já mám 33 kusů. Tak, je takhle. A dna moc nelítá. Jako jdeš to cheatnout. Tak znáš tuláka, ne? Ty jo, to je cheater. A počkej, já to ještě posunu u sebe. Počkej, já ho posunu u sebe. To se probugne. Myslíte, že neprojde přes ten roh? Sledu, jak tam akorát ten obsidian bude překážet. Mimochodem pěkně, kdybys nahoru to chtěl aktivovat, tu láku takhle do obliča, klidně můžeš. Hotovo? Možno? Jo, určitě jo. Pošli to tam. Jdeme, pojďme. Bude vybuchovat nejdřív. Tu lák to tam ještě kope. Jo, přijde výbuch, když něco uměte do té poslední místnosti. Ojt. Tyjo, ten jde v pohodě. Hlavně dostat od Spike'a, tyjo, mečem a bude to v pohodě. Já říkal, no, a je to ne. Žádný šarapatičky. Tak kdo má klíč? Kdo to má? Já ne. Já ne, já mám jenom sigil. A srdíčko, ale já klíč nemám. Já nemám taky nic. Ty krása, okej. Okay. Tak si to sněs. Co máš ho teda, tuláku? Spike. Nemám. Jo, Spike má nakonec. Já se tady podívám po volnější truhle. Ty jo, ten bere každýho bose. Tady snad truhla není, ne? Strašně. Právě, že ne, to tadyhle, je... Ne, tadyhle, vzal tady odtud, víš, truhlu. Ale dobrý je ten Division sigil, budeme moct udělat farmu, konečně. Ty jo, kdybyste někdo potřebovali Division, tak aktivní. Mám taky, mám dva. Já jsem našel v templu. Opravdě, tam, kde jsem našel tady ty čalky. Tak jdeme dál. Já jsem ready. Moment. Možná tulák ti asi to dělá čistku. Slyším tam nějaký pavouky. Já jsem to tam přeházel z jedný jenom. Ty to tam naházím všechno, protože rád bych s tím umřel. No tak by si měl hrobeček. Můžem? Jo. Můžem. 3, 2, 1, jedem. Jedem, tankujte ty pavouky. Jak to jsem naskákalo, ty vado. Je, sorry, Petr. Au, blbíc, skeletoň. Mám. Sakra. Ty já vždycky vykopu dva, tyjo, dostanu parátkrát skeletonem do obliče, jo. No já to teda ani neskouším kopat, protože jsem... Na obsidian to mám výborný. Já tak... vykopu jeden a vy máte vykopanou celou místnost. Tak můžeš zkusit chodit třeba za tulákem, ten je na tohle expert. Mu to tam ninjnou. Tak můžu? Jo. Počkej. Jo. Tak jako můžeš, no. Já přemýšlím, kam tady hodím ty věci, co jsem tady nechal. Já se napojím počítat. Dobrý. Pojď, já to zvládám. Zase já, no, sorry. Sakra. Byl tu hned u vchodu nad stropem. To snad už není možný. Jo, teď po třetí v řadě. To čítuje. Knihovny, to je moje prostě, no. Vášní čtenář, no, tak se knihová vyzná, jo. Bibliofil. Hele, počkejte, minutku. Jo, ještě jeden, dva, možná tři a stočíme se zase. A budeme na začátku. Tak teoreticky si můžeme stočit kdykoliv a potom teda dojde na ten spawn. Můžem? Pak si ještě tak uděláme nový klíč. Můžem, jestli máš označeno. Tam bude zase knihu. Oho. Ale jo, není tam nic před náma, to bude možná knihovna. Ne, možná, ale určitě. Knihovna nebo boss, nebo boss. Nebo boss, no. 3, 2, 1, včul. Je to boss. Tak kdokolik má kdo obsidianu zase? A obsidian. Já jsem tady teď hodil jeden. To je všechno, co mám. Já ti nám ten zbytek, co mám. Zase to aktivuje peklin. Má ty bossy nějaký čistý. Aha, vlastně.
Jo no. Odvážlivec. Statečný pokladač hlav. My knihomolové, my jsme na vidry úplně. Jo, jasný. My to máme nastudovaný. Spajko, Spajko. Jaká je na to strategie? Mlátit, mlátit a mlátit. A potom to ničneš jak? Potom si musíš stoupnout pod ní dva poslední pět HPček. Aha. To jsem zkusil, ale špatný luce v ninjinu. Jo, kde bouchnu, tam musím tak být. Tady ho máte. Já si zkoumám za ty nezničitelné sloupy. Tak nějak, no. A pojďme. To je dobrá strategie. To je férovka, no. Taková cikánská férovka. Kolik ti je? 4, no stojky. Já nemám nic. Taky nic. Já taky nic. Jako vážně? Třetí. Ty krásu. Spike vyhrává místnosti, kde nejsou bedny. Kde není obsidian. Ale já si nakoupuji ten obsidian zase, jo, takže chvilku počkejte. OK, když myslíš. A ty jsem si teda ani nevšiml, že jsem to sebral. Jaké máte krumpáče teda, kdo vlastně? Já mám kobaltovej. Aha, kobaltovej. Já mám aluminium, nebo alumit, nebo jak se to jmenuje, alumit, jo. Steel je vylepšený. Já mám steel. Mining level kobalt, mining speed 8, no, takže paráda. Já mám mining speed 23 a ještě mám rukavice na sobě s hystem. Já mám 10 a rukavici, ale tam jenom málo, málo toho. Já mám krumpáč tak na hrabání ve štěrku, no. Taky dobrý. Na obsidian to moc není. Tak jo, hotovo. Ještě jsi tam nechal jeden obsidian. Krásně vyčištěný. Ne. Na zemi. Jo, dobrý. Budeme potřebovat při dalším. A co, jdeme? Já jsem ready. Dobrý, tam a pak, tam pak přišli, už jsme na tom, měli bychom se stočili, abychom se vrátili. Dostali tři, na dva, takže tohle je poslední. 3, 2, 1. Tak jo, pojďme. Jdem. Bez respektu. Já si jdu vražit zombíky. Mami. Oh yeah. Tak jo, pánové, tak já mám teda klíč, poslední. Takže asi stáčíme tady tím směrem. Stáčej. Jo, je to tak? Jo. Jo, jo. A krásně to vyšlo a jsme tady na začátku. Jo. Tak jo. To znamená, že další klíč teda se musí vykraftit. Je to tak, je to z Nether Starky vesměs na to recept. A já myslím, že tady to by byl takový krásný konec tady ty epizody, pokud souhlasíte. Určitě, jo, určitě. Takže vám poděkuji, že jste se takhle zúčastnili první takový expedice do Runic Dungeonu a rozloučím se se všema, kteří se na to podívali, takže vám děkuji, že jste se na to podívali a naschledanou. Mějte se krásně. Ahoj. Aloha. Čaute.